Já vás tady vítám u nás za světem pohádek. Ve světě pohádek bylo zábavné odpoledne se Štístkem a Poupěnkou. Měli jsme tu hasiče, měli jsme tu loutkáře a všechno, co jsme tady dneska dělali, tak jsme dělali proto, aby jsme vybrali nějaké peníze pro Centrum pro rodinu, které pomáhá dětem s vývojovými dysfunkcemi. Počasí nám vyšlo, takže návštěvníků bylo více, než jsme čekali, takže jsme šťastní, že se nám podařilo náš záměr naplnit.